Přátelé, vítejte v dnešních receptech pro zdraví. V poslední době se v různých médiích doslova a do písmene roztrhl ten pomyslný pytel s poplašnými zprávami o tom, jak my Češi máme naprosto úžasně vypěstovanou schopnost a tendenci kupovat potraviny o extrémně nízké kvalitě. Býváme v těchto článcích označováni jako potravinářský odpad Evropy a svým způsobem vzhledem k tomu, že se jedná o relativně hodně smutnou a nešťastnou věc, zkusme se dnes zamyslet nad tím, jednak jak je to možné a jednak samozřejmě, co můžeme každý z nás jako jednotlivec s touto situací dělat. Zkusme začít opět sledem logických úvah, kde ta první stupní informace spočívá v tom, že si plnohodnotně uvědomíme, že naše tělo je složeno z toho, co mu každý den dáváme běžnou stravou, neboli platí už i na tomto místě několikrát uváděné a doslova do písmene otřepané klišé, jsme to, co jíme. Pravdou je, že kvalita toho, co jíme, množství toho, co tělu dáváme v oblasti potravin a samozřejmě i způsob konzumace a poměr jednotlivých živin se přímým způsobem projevují do fungování zdraví každého z nás. Vystává tedy otázka, ještě jednou na tomto místě položená, jak je možné, že naprostá většina z nás, ta masa lidí, která ovlivňuje celou ekonomiku tohoto státu, má schopnost kupovat především ty extrémně nekvalitní potraviny a vůbec nebere v potaz to, že si tímto výrazně zdravotně ubližuje. Je vcelku jasné, že na prvním místě u většiny z nás hrají role peníze, ale pokud se na tuto problematiku podíváme trošku blížeji a nahlédneme pod tu pomyslnou pokličku, tak zjistíme, že mezi těmi, řekněme, že potravinami o standardní kvalitě a těmi extrémně nekvalitními potravinami až tak moc velký dramatický finanční rozdíl není. Tedy mělo by být opět především na nás samotných, abychom pečlivě pátrali po tom, co kupujeme, v jaké kvalitě, četli etikety tak, jak už jsme si na tomto místě několikrát vysvětlovali a zkusme si chviličku povídat o tom, jaké konkrétní potraviny máme v tomto případě na mysli, neboli o co konkrétně v tomto případě kráčí. Zkusme začít tím, řekněme, že nejtypičtějším příkladem, který se přetřásá v médiích prakticky neustále, a to je třeba pomyslný obsah vody přidávané do masných výrobků, neboli kupujeme-li maso a výrobce nám zatají skutečnost, že do něj vpravil určité množství vody, tak samozřejmě je to věc, která je nezákonná, je to věc, která je smutná i z hlediska toho postu, že já si takovou potravinu koupím a místo toho, abych měl k dispozici 100% masa, tak to maso obsahuje 5, 10, 15, 20% vody. V některých případech uzenin, jako jsou třeba různé typy šunek, tak můžeme najít i 50%. Vody, což je velmi, velmi smutné, protože já dávám finance za něco, co mi v tomto případě je absolutně, ale skutečně, absolutně k ničemu. Další typický příklad z oblasti těch vysoce nekvalitních potravin můžeme zmínit například kečupy. Ne každý kečup, ten, který koupíme, tak bude zákonitě obsahovat patřičné množství rajčat. V mnoha případech je jeho objem nastavován mnohem levnějšími jablky, tedy já jako spotřebitel si koupím kečup, o kterém třeba v tom případě ani nevím, že se v něm nachází 5, 10, 15% rajčat místo naprosto jiných objemů. Zkusme zmínit na tomto místě třeba paštiky. Ne každý je samozřejmě konzumuje, ale vzhledem k tomu, že výrobci mají velmi zajímavou schopnost je různým způsobem ochucovat a upravovat tak, aby vypadaly dobře, voněly krásně. A spousta z nás si pak na základě toho, že kupujeme takovéto výrobky, vůbec neuvědomí, jakože si uvědomit můžeme, pouze stačí si přečíst tu konkrétní etiketu, ale neuvědomíme si, že takovýto výrobek obsahuje třeba jenom 20-30% masa a zbytek jsou rozemleté kůže, šlachy, vazy. Svým způsobem je to výrobek, kterému bychom se měli velkým obloukem vyhýbat. Zkusme opět zmínit něco dalšího a vezměme na přetřes třeba marmelády. Spousta výrobců marmelád nebo džemů vůbec neuvádí na svých etiketách, že
i přesto, že vyrábí třeba jahodový džem nebo meruňkový, broskový, hruškový, tak že v něm není dokonce ani stopy po tomto avizovaném uváděném ovoci. Takže je potřeba nejenom číst etikety, ale taktéž trošku pátrat i po buď historii toho samotného výrobce, po případě zkusit tu variantu, že budeme zkoušet jednotlivé potraviny a pokud zjistím, že ta potravina neodpovídá mým chuťovým požadavkům, ale pouze splňuje představy jaksi finanční investice, tak měl bych začít vážně uvažovat o tom, že sáhnu po nějaké jiné potravině, která třeba stojí o 5, 10, 15% více, ale pokud se bavíme o financích, je vždycky možné nastavit tu misku váh tak, abychom investovali stejné původně plánované množství peněz do každodenního nákupu a přitom nestrádali a netrpěli z hlediska jak finančního, tak zdravotního. Můžeme vzít na paškál další potravinu, relativně hodně často kupovanou a spotřebovávanou a tou je kategorie oříšků a semínek. V mnoha případech, a zkuste někdy sledovat poplašné zprávy v médiích, které uvádí o tom, jaké množství konkrétně třeba Státní zemědělská a potravinářská inspekce, po případě jakékoliv instituce, odhalily oříšků a semínek napadených plísněmi, které produkují jedovaté toxiny v čele s takzvaným aflatoxinem, který je poměrně známý a zavedený v této oblasti a velmi negativním způsobem ovlivňuje zdraví prakticky každého z nás. Můžeme se bavit o tom, že tyto oříšky a semínka bývají často napadeny procesem oxidace neboli žluknutí, takže olej nebo tuk v nich pak žlukne a ten produkt už nemá s tou původně předpokládanou kvalitou prakticky nic společného. Když se nad tím takto hromadně zamyslíme, tak skutečně velmi velká procentuální část toho, co nám supermarkety, které v tomto případě ovládají ekonomicky trh s potravinami, tak co nám nabízí z hlediska kvality, tak se bavíme o kvalitě velmi, velmi nízké. A tedy zkusme uvažovat o tom, jak tuto situaci změnit. Protože každého z nás ovládá nesměřitelný, neúprosný zákon, ekonomický zákon nabídky a poptávky a ten říká to, že pokud masa populace, většinová skupina lidí z nás vyvolá poptávku po jakémkoliv výrobku, tak vcelku logicky na tuto poptávku, tento zájem z naší strany budou reagovat výrobci, distributoři a vůbec prodejci konkrétních potravin a nabídnou nám to, co my ve skutečnosti požadujeme, aniž bychom jako ta většinová masa lidí uvažovali správným způsobem a koukali na to, že ano, sáhneme po kvalitnější potravině. Je velmi, velmi smutné, když ještě na chvíličku zůstaneme u nás české populace, že kdybychom vzali takový modelový příklad třeba typicky českého nápoje piva, tak v okamžiku, kdy nám, Čechům, pivařům, bychom z hlediska způsobu a kvality výroby piva sáhli na chuť piva, tak drtivá většina z nás bude velmi hlasitě protestovat. Ale jakmile se sáhne a začne manipulovat s kvalitou potravin, tak nejenom, že je nám to jedno, ale my ty potraviny kupujeme, my je pravidelně konzumujeme, vůbec se nepozastavujeme nad tím, že ve spoustě případech jsou ze strany konkrétních institucí, které se zabývají a jsou odpovědné za kontrolu kvality potravin, je prokázáno, že ty potraviny jsou závadné, že jsou zdraví nebezpečné. Nás to absolutně nezajímá a víceméně dál ty potraviny konzumujeme v domnění, že se prakticky nic nestane. Je to velmi, velmi smutné. Zkusme s tím začít dělat minimálně to, že se rozhodneme tyto informace o tom, jak vybírat konkrétní potraviny a jak se vyhýbat těm vysoce nekvalitním, tak abychom my, český národ, nebyli označováni jako země, kam se vyváží potravinářský odpad. Zkusme ty informace šířit dále v domnění, že padnou na úrodnou půdu a budou se samozřejmě šířit dál a dál mezi tu většinu lidí, která ovládá ekonomické zákony této země a budeme doufat, že v co nejbližší době se celá situace změní. Pokud bychom třeba nahlédli pod pokličku různých statistik anebo jakýchkoliv úřadů a institucí, které se zabývají prognostikami a jaksi
plánováním toho, co se teoreticky může stát a dít v budoucnu, tak zjistíme, že ano, i o tomto se nahlas uvažuje, o jakýchkoliv změnách v rámci zavedení určitých norem týkající se kontroly kvality potravin, nejenom na náš český trh, ale celkově unifikovanou pro Evropskou unii. Ale bohužel ty změny jsou velmi časově náročné. Nahlas se mluví o tom, že pokud bychom teď v tomto okamžiku začali působit na lidi ve svém okolí a strhla se nějaká masová akce pro to, abychom ovlivnili ty misky vah ekonomického zákona nabídky a poptávky, tak z největší pravděpodobností se to projeví až na příští generaci, nebo i generaci našich dětí. Ale nevnímejme toto jako negativní informaci. Vždycky se vyplatí s tím začít něco dělat právě teď v tomto okamžiku, protože jakákoliv změna, kterou provedeme, se vždycky zákonitě musí v tomto hledisku jednoznačně pozitivně projevit na našem zdraví. Takže zkusme s tím něco dělat, je to přece jenom pouze a jenom na nás.